Pojďme, už je trochu zaměstnat, jo? Dáme nějaký úkoly. Tento úkol se bude jmenovat Sem beru. Já to nebudu daleko sáhle vysvětlovat, je to jednoduché, vy to pochopíte. Jo, kdo to nepochopí, tak právě ten návod s tím tleskáním a smáním se je docela jednoduchý. Jo? Pokud to budete dělat, tak nikdo nepochopil, nikdo neuvidí, že jste to nepochopil. Jo? Takže tady to cvičení se jmenuje Sem beru. Jo, je to ještě takový na rozeřák. Jeden hráč přijde a něco je. Jsem zabřený rotopet. Tak a teď on nám tam takhle přijde postupně. Ještě další dva hráči a až se nám tady ta situace taková statická završí, tak ten první si někoho z těch hráčů, co tam jsou, zase vezme pryč. Uvidíte, jak to funguje. Takže zavřený rotopet. Jsem baculka, co se rozhodla zhubnout. Jsem igelitový pás kolem ní. Beru baculku. Jsem sud plný piva. Jsem zkažené víno. Jsem pepíče, který to chce vypít. Kolik ti je, Pepo? 12. Ano. Beru Pepu a jeho 12. Jsem maratonský běžec v boxech. Jsem jezdec na hřbetě. Jsem jeho baťužek. Jezdce. Jsem slavnostní košile na státnice. Jsem obrovská kapka krve. Jsem zapeklitý čert. Některé improvizace můžou být třeba úplně jako takové metafyzické, takové klasické vyjádření. Pojďme, dáme si ještě tři další. Jsem nablízkaná mašinka Pepíček. Jsem na kolejích ležící Lojzíček. Jsem pingpongujíníček ve výfuku. Beru Lojzíčka. A míček zůstává. Ano. Tak. Jsem neškodný králíček Azuret. Jsem zadělaná králíčková nora. Jsem proudy smetany. Dobře, dáme si poslední. Jsem vrata od stodoly. Jsem rozvrzané panty. Jsem telekoukající na nový vrata. Beru si nerozvrzený tele. Já tady ale stejně zůstanu, protože teď už se posuneme dál, už budeme trochu víc mluvit, trochu víc vyprávět.